313, druhá strana. Ty vole. A nebo jede tady na začátku, nevím. A 300, ne, to je 309. To je 308. A já jsem to viděl. To už asi bylo něco silnějšího, než jenom nějaký skab. Do prdele! Ne, to je kilo, vole! Zdravím všechny, tady je MilFitCZ a já vás vítám u 40. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. Je tady se snou Andy. 8. A Viper. 9. Pětka, jdem na desítku, jo, jdeme dneska na Shoreline a na Interchange. Let's go. Tak Viper, s čím ti vůbec máme pomoct? S tím, že já vám pomáhám, dobře. To je s vesnicí, no. Vesnice a do resortu jdeme, ne? Jop. Takže tady luxusní M4, no, luxusní náboje a jdeme. No, a kde se jdeme? Jsme v lese. A jo, už je. Potřebujeme doleva tady do toho baráku modrý. Mhm. Já tam nech. On nás tam normálně nutí, on nás přinutil, ty vole, aby jsme tam šli. No jasně. Tak to zále. Já se vždycky bojím, že neprostřelí se v auto, které je dříve, kdyby to tady byly. Jen po něm! Někdo je nahoře. Ty pičo, já jsem dostal jak pes! Já jdu nahoru. Já ho jeden nemrtvý. To piči. Tam nahoře. Tady. Vole. Já hovnu vidím, já jsem úplně v piči. Se healuj, ne? Já už nemám čím. Mi to vzalo přes 400 hápek. Aha, tak pojď sem. Ty jsi zhealoval z krvácení, že jo? No, tak si pojď tady nahealovat se levou. Počkej, já se podívám, jestli neměl něco on za healy. Neměl, měl jenom S-mary. Empina, jo. Sebral oba safety zmrty. Tak já se odvolávám, jelikož mám v piči torax, nejde opravit. Au, protože tam mám díru jako kurva, jsem mrtvej. Au, protože tam mám díru jako kurva, jsem mrtvej. Je na píru. Dostal hit. Plně vzadu. Co mám viděl? Hlavně opatrně, ty jsi nahoře, mě ještě neuvidí. Dostal určitě torax. Je po něm. Já dostal jsem traxu. Měl sejku. Hej, písl lagem. Se vezmu jeden granát, jo. Mám si. Nechte mi tam, když tak tu M-ku i zásobníky i náboje. Náboje si jen. Já ti normálně potřebuji stream a podívej se, jak jsi seknutý. Ty máš takový štěstí. Ty. Dostává úkol, že máš zabít 5 skavů s tlumičem, nebo kolik. Ale nenapíšou tam, že máš použít zbraň, prostě po něm můžeš asi mrtnout ty tlumič, jenom. Proč ne? Skeva se bude slyšel. To jsou raidři! Au, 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 au! Slyšel ty. Já, jo. Jsi za plotem? Jo. No piči, tak jsem mrtvej. Sanitár, ne? PPčka, ale má úplně stejný náboj do píči. Co je, už jsi mrtvej? Ne, já si s nima zkusím pohrát. Tak běž, tygře. S těma PSkama. Ten, já úplně nesnáším to, když musím fadit jak na dálku, kurva, protože oni mají ten zasraný.
Ty vole, do sanitára celý zásobník. Už kašle. Jo, napojeme Grumfime, jo, jo, pro všechny případy nouze. Let's do it. Tak, prošli jsme tady. Prošli jsme tady pár pokojů teda, nějaký ty looty, nic moc, jako. Už chci potkat hráči, kurva! Já mu chci vysvětlit, jo, jak to tady funguje. Děláš. Jsme se jenom řízli trochu. 313, druhá strana. Ty vole. A nebo jede tady na začátku, nevím. A 300, ne, to je 309. To je 308. A já jsem když jsem rozsvítil baterku. Já lendy, víš co. To znamená, že vůbec nevím, kudy mám mate, až nemůžu. Máň až dolů tady, po těch schodech. Jo. Jo, mě pušnul, já jsem šel nahoru. Tady, teda... tady doleva. A takhle vyjdeš. Jo, potřebujem, počkej, my jsme byli teďka kde? My jsme byli v tomhle křídle, Tak to jde. Vpravo! Za plotem je týpek. Někdo umřel? Já? Do prdele. Takový ticho najednou. Já ani nevím, kde je. Tak ne, já jsem tady u bedny schovaný. Ten kluk kam navyprovotil. Chudák kluk. Musíme Vipera pomstit. Jo? Jo. Já bych šel. Tak takhle ty hraješ smrt style, jo? Ne, já hraju, já chci být safe a chci dojít domů. Stále. Je mrtvej! Oh boy! Pojď ty sráči! Ještě někdo, vole. Místo pomsty mě spíš vyházejte, takže. No jestli... Au, za nám, za mnou. Jsem mrtvej. No, mám ho. Tak jo. Prostě jsem tady oba dva vylískal lapůvou. Ty vole. Jeden se jmenoval Bobrk. Počkej, někoho slyším. Luger CCI. Skavine. Bože, já jdu domů, vole. Tak burci, vole, celý natěšený po těch krásných úmrtích, ale tak víš, jak já jsem přišel s tou lapou, jo, takže si dáme ještě ten interchange, jo, nějakýho killu, tady z toho, nebo nějaký grafiky, uvidíme, co se tam bude hepnovat, jdem na to. Jaký máte pocity z těch shorelineů? Radši nemám. Takže se na začátku rejdu, napiju, zebliju a chcípnu. Pecka. Já nemám armor, hoši. Je, ale dělej, my tady na tebe čekáme. A se snažím, ne. Už tam jsem, ne? Ty vole, hej, já vám normálně to ukážu, co umím. Au, jsem mrtvej. Kurva! To mělo být bez úmrtí, sráči. Jsou rejdři. Jsem mrtvej, to jsou... Je mrtvej. Co je? Jsi děláš prdel, ne? Tak poslední raid, šunky moje. To je pajáda, hošku. Nejasný, brachu. Dobrý. Tak, luxusní MK, M85-561, jedem. Mám taky M85-601. Brachu, ale já mám oděr. Jo, tvrdý. Já
jsem strašně tvrdý. A už jsem mrtvý. Co to kurva bylo? To nevím. Musím jim odkať. Já nechci umřít. No kam chce? Kde je Andy? Jo, on umřel za mnou přímo. Zajímavý, já jsem šel první, ale Andy si to schytal, vole. Pádem to jde. Já jsem se zastavil, naklonil jsem se a už jsem se naklonil zpátky dolů na zem. Když už tady jsem, tak si vezmu nějaký pití sebou aspoň. Co ty sráči? Pojď to dáme, vole. Je zahitovaný jako prase. Je mrtvé, je mrtvé. Pecka. 32 level AKčko. Hustý. Jakože krvácíš, jo? Nemůžu jo, zůstat. Malý krvácení. No, máš to tam, máš dík. To. BSK měl ten Magor. Pecka. A BTčka, to je docela good. Tak, a teď nemám healy. Já vezmu Endymu z jen náboje, zásobníky brát nebudu, to je zbytečný místo. Tak to by bylo. No, jsme se tam spojili Renky, co to bylo, co jsi byl ty? Jo. Ty vole. Andy zařval, no. A díky vám všemu za sledování, pokud se vám dělo líbilo, nezapomeňte dát like a komentovat a pokud jste nedělal odběr, tak určitě zvažte. Pro další části zatím čus, borci. Čus. Čus.